Jakmile se zbavíte věcí minulých, stane se automaticky totéž i s budoucností, protože budoucnost není nic jiného než projekce minulosti, kdy jste si užívali mnohých potěšení a vaše mysl je nyní promítá do budoucnosti. V minulosti jste zažili útrapy a v mysli si nyní vytváříte budoucnost, v níž se tato zkušenost nesmí opakovat. Přesně to je vaše budoucnost. Co jiného by byla? Promítáte do ní prožité radosti, zatímco nedobré zážitky z ní vypouštíte. Vaše budoucnost ve skutečnosti představuje barvitější a upravenou minulost. Přebudovanou a vylepšenou, ale nic než vaše minulost. Jakmile ji odložíte, zmizí vám z dohledu i budoucnost. A ocitáte se tady a teď. To je pravá podstata existence, jediné možné, skutečné existence. Všechno ostatní není nic než snaha vyhýbat se životu. Čím více se vyhýbáte životu, tím máte větší strach ze smrti. Pokud člověk doopravdy žije, smrti se nebojí. Skutečný život vás natolik naplňuje, že nemáte zapotřebí zabývat se smrtí. Pokud jste ale nežili, budou vás pronásledovat neustálé starosti. Ještě jsem si neužil života a už se blíží smrt. A smrt učiní všemu konec. Smrt nezná žádnou budoucnost. A váš strach se tím ještě zvýší a vy se o to více snažíte smrti vyhnout. A při tom snažení vám uniká život. Tak s tím už přestaňte a žijte. Jen tak se můžete smrti vyhnout. Tím, že budete žít. Život vás bude natolik uspokojovat, že i kdyby smrt přišla v tomto konkrétním okamžiku a budoucnost by pro vás rázem přestala existovat, budete na to připraveni a přijmete to s povděkem. Žili jste tak, že jste si svou existenci patřičně vychutnali, oslavili jste život a dosáhli spokojenosti. Nemáte žádný důvod ke stížnostem, k reptání, k zatrpklosti. Vítáte smrt s otevřenou náručí. Pokud tohoto nejste schopni, můžete mít jistotu v jediné věci. Dosud jste nežili. Slyšel jsem jeden příběh. Dva maďarští šlechtici se pohádali na život a na smrt. Ale protože se ani jednomu z nich nechtěl dávat v sázku život v souboji s meči nebo pistolemi, rozhodli se spor vyřešit jinak. Každý měl číslo a ten, kdo řekne vyšší, bude prohlášen za vítěze. Souboj se samozřejmě konal za účasti sekundantů. Oba šlechtici byli usazeni na opačných stranách dlouhého stolu. Uvažovali nad tím, jaké číslo vysloví. Napětí v místnosti by se dalo krájet. Vyzvaný protivník, který byl na řadě jako první, se dlouze a důkladně zamyslel. Na spáncích mu vystouply žíly a na čele vyrazily krůpěje potu. 3, řekl nakonec. Na to jeho soupeř prohlásil. Prohrál jsem. Pokud se bojíte smrti, pokládáte za nejvyšší i číslo 3 a budete si hledat záminky, jak dlouho budete žít. Ať pro vás váš život něco znamená nebo ne, hledáte si záminky, jak jej prodloužit. Západ se stal doslova posedlý myšlenkou na prodloužení života. To jednoduše dokazuje, že se nikde života nedostává. Kdykoliv nějaký stát nebo kultura začne uvažovat o tom, jak prodloužit život, je z toho patrná jedna věc, že se tam nežije život skutečný. Nejde o délku, nýbrž o hloubku, nejde o kvantitu, nýbrž o kvalitu. Jen pomyslete, čemu byste dali přednost. Vyměnili byste jediný okamžik Buddhova života za 1000 let svého vlastního?
Pokud ano, pak chápete, co mám na mysli pod pojmem kvalita, intenzita, hloubka. Naplnění lze dosáhnout v jediném okamžiku. Můžete se rozvinout jako květ, ale možná nedojde ani za tisíc let. Možná se budete po celou tu dobu ukrývat v semeni. To je rozdíl mezi vědeckým a náboženským přístupem k životu. Vědecký přístup se zabývá tím, jak lidský život prodloužit. Nejde mu o význam života. Proto najdete hlavně na západě staré lidi, kteří leží v nemocnici a jen přežívají. Chtějí zemřít, ale kultura jim to neumožní. A přitom už nemají ani tu nejmenší chuť pokračovat v tom bídném živoření. Nemá to pro ně smysl. Není v tom žádná poezie, protože všechno se již vytratilo a už jsou jen sami sobě na přítěž. Přáli by si například eutanázii, ale společnost to nepřipouští. Společnost má takový strach ze smrti, že nedovolí zemřít ani těm, kdo chtějí. Už jen samotné slovo smrt je tabu. Ještě více tabu než sex. Ten už se dočkal jakž takž nějakého přijetí. Smrt by také potřebovala nějakého Freuda, aby už přestala být tabu a lidé o ní dokázali mluvit a vyměňovat si ohledně ní zkušenosti. Není potřeba ji skrývat a nutit lidi, aby žili v rozporu s tím, co je přirozené. V nemocnicích a domovech důchodců lidé jednoduše přežívají, protože je k tomu nutí společnost, kultura a zákon. Pokud dají najevo, že by si přáli zemřít, vypadá to, jako by chtěli spáchat sebevraždu. Není tomu tak. Ve skutečnosti už jsou mrtví. A to, co prožívají, je sebevražda, se kterou chtějí skoncovat. Smysl nespočívá v délce. Nejde o to, jak dlouho žijete. To, na čem záleží, je hloubka a intenzita vaší existence. Věda se zabývá kvantitou. Náboženství a mystika se zabývá kvalitou. Náboženství se zabývá tím, jak žít a jak ukončit život. 7 let? 70? Či 700 let? Co na tom sejde? Budete se pořád dokola točit v začarovaném kruhu. A bude vás to stále více nudit. Dejte proto svému životu nový směr. Naučte se, jak prožít každý okamžik a jak v každém okamžiku zemřít. Jde o spojené nádoby. Pokud budete vědět, jak v každém okamžiku zemřít, budete také umět každý okamžik prožít na novo, od začátku. Zemřete vzhledem k minulosti. Nepřipustte, aby zasahovala do přítomnosti. Přestaňte se jí zabývat v okamžiku, kdy pomine. Už neexistuje, zůstává jen ve vaší paměti jako vzpomínka. Odložme i tuto vzpomínku. Nepřipustíte, aby se trvávala a psychologicky vás blokovala. Neříkám, že máte na všechno zapomenout. Netvrdím, že všechny vzpomínky jsou špatné. Mají své praktické uplatnění. Potřebujete řídit, pamatovat si, kde bydlíte. Poznat svou manželku a děti. To ale nejsou psychologické bloky. Když přijdete domů, pochopitelně poznáte svoji manželku. Jde o faktografickou paměť. Ta je užitečná, protože vám zkvalitňuje a usnadňuje život. Pokud ale při svém příchodu domů pohlednete na manželku a vybaví se vám minulé zážitky, jedná se o psychologický blok. Včera se na vás zlobila a váš pohled na ní teď zkresluje vzpomínka na její hněv. A předevčírem byla smutná nebo měla hašteřivou náladu. Pokud se všemi těmito psychologickými věmi necháte ovlivnit, vůbec nevidíte ženu, která teď před vámi stojí. Díváte se na někoho, kdo neexistuje, na pouhý přízrak, nikoli na svoji manželku.
a ona vás možná vnímá stejně. Potkávají se dva přízraky a existují vedle sebe dvě oddělené reality. Přízraky spolu žijí v manželství a reality jsou rozvedeny. Ony dva přízraky se spolu milují, hádají se a dělají tisíc dalších věcí, zatímco reality jsou na míle vzdáleny. Nebudou spolu v žádném kontaktu, nebudou mít nic společného. V takovém případě není možný žádný dialog, žádná komunikace. Láska může existovat jen na úrovni dvou realit. Přízraky dělají jen prázdná gesta, pohybují se, ale bez života. Opouštějte minulost v každém okamžiku. Pamatujte, že to máte dělat. Tak jako každé ráno uklidíte svůj dům, odkliďte ze svého vnitřního příbytku minulost. Všech vzpomínek, které působí jako psychologické bloky, je třeba se zbavit. Podržte si v mysli jen fakta a budete mít čistou hlavu. Nenechte se rozptylovat budoucností, protože ta zůstává neznámá. To je na ní krásné a velkolepé. Pokud byste ji znali, pozbyla by smyslu, vytratilo by se veškeré vzrušení a okamžik překvapení. Nic si od budoucnosti neslibujte, nekazte ji. Protože pokud se splní všechna vaše očekávání, budete nešťastní. Jde totiž o vaše očekávání. A to, že se splní, vám velkou radost neudělá. Štěstí je možné jen v případě překvapení. A k překvapení dojde, jen pokud se stane něco, co jste vůbec nečekali. Pokud to přijde jako blesk z čistého nebe. Pokud se všechna vaše očekávání do puntíku vyplní, budete si připadat, jako byste žili v minulosti. Přijdete domů a čekáte, že vaše manželka něco řekne. A přesně tak to také je. Předpokládáte, že vaše dítě se bude nějak chovat. A ono se tak opravdu chová. Jen si zkuste představit, jaká by to byla nuda. Nic by se nedělo. Všechno by se jenom opakovalo stále dokola jako ohraný film nebo skladba. Všechno by bylo jen opakování. A opakování vás nikdy nemůže uspokojit. Člověk potřebuje něco nového, neokoukaného, originálního. Pokud se tedy splní vaše očekávání, v žádném případě nedosáhnete uspokojení. A pokud se vaše očekávání nesplní, budete se cítit zklamaní. Budete mít neustále pocit, že člověk míní, pánbů mění. Budete Boha pokládat za nepřítele. Budete mít dojem, jako by všichni a všechno pracovalo proti vám. Pokud se vaše očekávání nesplní, budete propadat pocitu zklamání. Zamyslete se nyní nad svými očekáváními. Pokud se splní, bude to pro vás nuda. Pokud se nesplní, budete si připadat podvedení, jako by se proti vám všechno spiklo. Budete mít pocit, že vás druzí využívají, že vás zavrhují. Nebudete se cítit uvolnění a jádro celého problému spočívá v tom, že máte jistá očekávání. Neslibujte si nic od budoucnosti, zapomeňte na svá očekávání. Jakmile se vám to podaří, naučili jste se, jak žít. V takovém případě vás bude naplňovat vše, co se přihodí, ať se děje cokoliv. V první řadě proto, že nebudete zklamaní, protože jste neměli žádná očekávání. Takže zklamání není na místě. Zklamání je stínem očekávání. Pokud přestanete očekávat, nebudete mít důvod cítit zklamání. Nemůžete mě zklamat, protože nic neočekávám. Ať uděláte cokoliv, budu stále říkat, že je to dobré. Jen někdy něco zhodnotím jako velmi dobré. Jakmile přestanete mít očekávání, můžete se svobodně vydat vstříc neznámému
a přijmout je, ať sebou přinese cokoliv. A přijmout je s hlubokou vděčností. Ustanou stížnosti, reptání, jakákoliv situace vám totiž bude připadat přijatelná a v pořádku. Nikdo nestojí proti vám. Svět se proti vám nespiknul. Je vaším domovem. Za druhé platí, že pokud se všechno děje nečekaně, je stále všechno nové. To vám vnáší do života svěžest. Neustále proudí osvěžující vánek a nepřipustí, aby se na vás usazoval prach. Máte otevřené dveře a okna, kterými proniká slunce, čerstvý vzduch a vůně květin. Všechno je nečekané. Nikdy jste o to nežádali. A přece vás tím život zahrnuje. Bůh existuje, říkáte si. Tvrzení Bůh existuje není jen pouhá teorie, nýbrž prohlášení člověka, který nemá žádná očekávání, který žije v neustálém údivu. Bůh není logickou hypotézou, nýbrž radostným zvoláním, jedním velkým aha. Nic jiného to neznamená. Jen jedno krásné, velkolepé, nové, neotřelé aha, které převyšuje vše, o čem jste snili. Ano, život představuje mnohem větší dobrodružství, než jaké si dokážete představit. A neustále doslova překypuje něčím nepoznaným. Jakmile očekáváte, všechno přijde vníveč. Zapomeňte na minulost, tak můžete v každém okamžiku zemřít. Nikdy si nedělejte plány do budoucna, tím umožníte životu, aby ve vás proudil. Tak zůstanete v nezablokovaném stavu. Tomu říkám Sanjasin, žádná minulost, žádná budoucnost, jen přítomný okamžik intenzivní existence. Plamen, který hoří z obou konců, oboustranná pochodeň. To znamená dát věcem volný průběh. Vystřízlivěte. Další zenový příběh vypráví. Mnich Zuigan začal každý den tím, že sám sobě položil nahlas otázku. Mistře, jsi tu? Sám si pak na ní odpověděl. Ano, pane, jsem. Na to pokračoval vybídkou. Tak hleď, abys vystřízlivěl. Jeho odpověď zněla. Ano, pane, udělám, jak říkáš. A nakonec řekl. Dávej si pozor a nenech se jimi ošálit. Načež opět prohlásil, ach ne, pane, nenechám se ošálit. Meditaci nelze rozkouskovat. Měli byste se o ní snažit soustavně. Člověk musí být neustále ve střehu a v meditativním rozpoložení. Vaše mysl vás ale převeze, ráno se věnujete meditaci a v zápětí je to pryč, nebo se ráno pomodlíte a pak na to zapomenete. Vracíte se zpět do světa a vaše myšlenky jsou meditaci na míle vzdáleny. Ocitáte se ve stavu, jež se podobá hypnotickému spánku. Takové útržkovité snažení nemá velkou cenu, jak můžete meditovat hodinu denně, když se 23 hodin nacházíte v nemeditativním rozpoložení. To je zhola nemožné. Nemůžete se jen tak z ničeho nic na jednu hodinu naladit meditativně. To je pouhý sebeklam. Vědomí je nepřetržité. Plyne jako řeka bez přerušení. Pokud máte meditativní náladu po celý den, v každém jednotlivém okamžiku, pouze v takovém případě pocítíte rozmach. Dříve nikoli. Tento zenový příběh zní absurdně, ale má velký význam. Mistr mnich oslovil sám sebe. V tom spočívá princip meditace, že člověk osloví sám sebe. Oslovil sám sebe jménem, zeptal se, jsi tady? A sám si odpověděl, ano, jsem. Bdělost vyžaduje námahu,
velkou námahu, můžete vyzkoušet následující velmi účinný postup. Když jdete po ulici, najednou se zastavte a oslovte se jménem. Jsi tady? Tím se přinutíte, abyste přestali přemýšlet a odpověděli: ano, jsem tady. Díky tomu se soustředíte. Dostanete se do meditativního bdělého rozpoložení. Stačilo jen přestat přemýšlet. Tohle oslovení sebe sama je konkrétní postup. Až večer půjdete spát a zhasnete světlo, z ničeho nic se sami sebe zeptejte: seš tam? Tím se uprostřed noci vyburcujete k bdělosti a ve svém nitru odpovíte: ano, jsem tady. Poté onen mnich pokračoval vybídkou: hleď vystřízlivět. Buďte upřímní, buďte opravdoví, na nic si nehrajte. Na vybídku hleď vystřízlivět mnich sám sobě odpověděl: ano, vynasnažím se o to. Člověk dělá celý život hlouposti. Jednáte tak, protože si neuvědomujete, jak maříte čas, jak mrháte energií, jak promarníte svůj život, aniž byste si to uvědomovali. Všechno přijde na zmar. Zbystříte teprve ve chvíli, kdy se přiblíží smrt. Co jsem to prováděl? Co jsem udělal se svým životem? Promarnil jsem úžasnou příležitost. Proč jen jsem se zabýval hloupostmi? Nebyl jsem při smyslech. Nikdy jsem nepřemýšlel o tom, co dělám. Nejde o to jen tak život přečkat. Je potřeba proniknout do hlubin vlastního nitra. Život není něco povrchního, něco, co krouží po obvodu, nalézá se ve středu. A vy jste ještě středu nedosáhli. Vystřízlivěte. Už jste promarnili dost času. Buďte ve střehu a mějte oči otevřené. Čím se zabýváte? Honíte se za penězi? To nemá v konečném důsledku vůbec žádný smysl. Opět nejde o nic jiného než o hru. Hru o peníze. Vlastníte víc než druzí a máte z toho dobrý pocit. Druzí vlastní víc a vy se kvůli tomu užíráte. Je to hra. Ale jaký má smysl? Jaký prospěch vám z toho plyne? I kdybyste vlastnili všechny peníze na světě, v okamžiku smrti z vás bude žebrák. Proto nezbohatnete, ani kdybyste vlastnili všechny statky světa. Žádná hra vám bohatství nepřinese. Vystřízlivěte.